předminulém videu, tak mám nový míč. Já vám ještě ukážu znak. Real Madrid. Z Real Madridu. Počkej, koukneme to zblízka. A dneska budeme hrát druhý díl ze dřeva. Ne, třetí díl ze dřeva, pardon. A u tady toho videa bych jsem chtěl 5 lajků a takový 4 odběratele. To mi bude stačit. A dneska ještě chtěl bych sem vám říct, kdo to natáčí, je to Karun, ukaž se jim. Čau. A můžeme se pustit do toho. S jakým míčem? Tak Erik se svým a Marek se svým. Jo. Jako vždycky já jdu první. Odsuň se kope vždycky. Ale já to nezvednu tam. Třeba tak úplně jedno. Jak to, Marku? Tak dělej kope. Ošli se. Skoro. Teďka. To se počítá. A on teďka dal ten. 5 bodů. Jeden. A, Se vám jedno. počkej, gol je 1 bod. Možná bude další díl zase v Worldku. Ano. No a tam nebudu. Možná dneska to bude. Druhý! Možná dneska budu natáčet ten druhý díl s Erikem. Možná ho uvidíme. A to další. Míro, ty už jdeš. A flašku. Jo. Čau. A možná dáme pak hru nějakou. Skoro. No. Jo, škrtala. A jo, škrtel. A možná další díl, Maro. A pak zkusíme dát díl 100, ne? Na tom. No může dneska. Co? Ze schovku na kameněch. Ale kdo to bude natáčet? Ne, Tak ty budeš normálně natáčet takhle. Aha, že ty budeš natáčet. já budu natáčet, prosím. Ne, ty budeš hrát. No. Nebo ty budeš vykat, tak já budu normálně natáčet. Kluci, já si něco vymyslel. Jako bude pikat ten. Bude natáčet ten, kdo piká. Jo, aby to bylo... Ne, budeme chodit spolu. Třeba Erika zapíkaš prvního, on bude pikat a já budu chodit s tebou. A budeme se... Ne, tak ať oni vědě, tak oni, tak kdo bude... Ne, Když se to bude střídat. to je dobrý, jako kdo piká, tak bude ten, to natáčet, jo. Riku. Lízala. Lízala, co? Já si... Tak nahraješ mu. Takže já vyhrávám 3-1. Promiň. Ale jak jste víte, s freestylema, jak byl Michal, tak ten s námi nebude natáčet. Já si jen jsem si chtěl tak sednout. Takže, Bojklase! já! Bojklase, to trošku laguje tady. Bojklas, to trošku laguje. Nemám ještě laguje. Jo, tady něco, trošku laguje. Ne, dobrý. Lagovalo. A ještě, já hraju za Sportingem. No a budu hrát za Sporting s Erikem.
se nedá. Vůbec. Takže všechno je za jedna, že jo? Takže koukejte, jak bude točena. Pápe! Mám jim zrno! Teďka bojka. Má jenom jeden. Teďka jde zase. Erik, vždycky. Teďka já. To bouchlo teďka. Marku, dáme k tomu ještě písničku. Tomu písničku ještě. Když k tomu se dám, si do písnička. Tak dáme. Až pak. Jo, na škovku. Teďka zase já. Teďka já. A do kolika se hraje? No, A teďka je 5 minut jako. 5-1. Škrtala. Ne, neškrtala. Škrtala to. Škrtala. Ah. Škrtala. Takže mám 6. Kluci 6 minut natáčíme už. Jo. Takže dáme na 7. Já řeknu jo. Ty čuráku. Jdu zase já. Harry. Čes Liga mistrů. Teďka já. Nikolo, kam jdeš? Říkám, že vyvěsím. Eva! Vyměníme teďka míče. Kluci, za 18 sekund bude 7 minut. Jo. Takže kopu teďka s Markovým. Rychle, to musíš stíhat. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Konec. Tak pozdravuj všechny. Erik, Marku, už skončili jsme. Marku, prohrál si. Co řekneš na to? Tak já mám těžší víc, on ho má lehčí, Erik. Ale i s tvým jsem ti dal ze mnou. Takže. Dneska to už bude konec. Ne, ještě budeme natáčet to. No ještě schovku budeme. No, ale to bude za 5 minut. Jo, protože musíme se Možná oddýchat. v noci, možná si zahráme ještě Worldko. Jo. A Sharon bohužel nebude tam, Ne. protože on má rozbitý myš. Možná bude hrát Zdeněk, pokud bude. No, tak to bude tak. Pokud ho neznáte, tak ho uvidíte někdy. A mě už znáte, nabížete tahle kamardín. A byl už jednou tady na té zeleno-bílé koloběžce, když byste ho viděli. A Jo, na tom druhém tom, že jo. Jak tak tady byl Adam, Michal, že jo. takže. To by už bylo všechno. Loučí se s váma Bojklas a A loučí se i s váma Erik. A Charon. A dneska by to už bylo. Ahoj. Čauky mňauky. Čau.